záhadná závada, nechce nabíjet, nerožne se ani červená, ani zelená dioda. Je to mrtvý. Takže kdyby někdo viděl, co tady může být za chybu, tak mě to napište do komentáře. No, jsou tady záhadné součástky, které jsem na internetu nenašel. A jedna z nich má název Q11. Tak nevím, jestli je to pojistka nebo co to je. Pak je tady U2. Další pojistka možná, nevím. Tady je to trošku posoplený, možná to kvůli tomu odešlo. Je tady Zenerka, možná ta odešla, nevím. Těžko soudit. A tady je další součástka Q5. Takže když někdo bude vědět, kde bych měl hledat chybu, tak mi napište, co mám zkusit proměřit. No, ten typ tady jsem ukázal, co to je zač. A tady ještě jednou tu baterku. Takže díky všem, kteří se ozvou a pomohou mi s opravou.